Jakož? Jo, každopádně umývala jsem tvé nádoby, tvé, jak jsme to dělali tu buchtu. A pak jsem tvé... Buchtu? To měl citron. To měl Co kecáš? Citron měl, vole. Co kecáš, tvé, hned potom tvé, jak jsme měli ty místa, tak jsem to mila já. Mila jsem to já a vytírala jsem chodbu. Tak tvé, tak toho nech, tvé, lasko. Ale víš co, já si s tebou hádám. Nahodíme stěny. Poslouchám tě, povídej, no, poslouchám. Jste odešli na houby a ten bordel pod tím zůstal a měl to citron. Citron, ty si měla, vole, ty plechy, že jo? A já jsem to po ní utírala. Takže neříkej, že jsi to měla po té buchtě. Já ti říkám akorát po těch místách, co jsme to míchali, všechny ty sračky, tebe, víš co? Jo, jedna místa, tebe, aspoň 4 metly k tomu ještě, tebe. Ale chápeš, že to všechno byl citron, ty to, že já jsem Já jdu metlu, ty vařečku, tebe. Vy chápete to, že já jsem po citronu všechno utírala, že ona to měla, ty vole. Víš, že tam to bylo úplně jako ještě říkám citrone. A proč to vůbec řešíš, to jsou sračky, tvé, sad na to. Ne, protože... A držíš to... Počkej, Pavlo, neřvi na mě, kurva!